Snad už mě to nedoštěplo. Nedeři mě. Nedeři si. Ty vole, se prdeli. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, dobrý den, dobrý den. Pane, já vás úplně neznám. Tak rychle, rychle. Ne, nemůžu, pane, nemůžu, pane, nemůžu! Já žiju, já žiju, já žiju! No! Já žiju! Haló? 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 Já žiju, víte? Co ne? Ale já žiju! Jo, já žiju! Tohle to bylo vše o tomhle tom a zatím čau.